Milý gazdo, milá gazdino, všichni jsme vám už dokončili a přišli jsme, aby jsme jich s vámi rádi oslavili. Ponáhlali jsme se od raněj rosičky, v horůčavách, v smihadní, až do božej rosičky. A všetci společně jsme se starali, aby jsme boží úrodu do stodoly dostali. Milý gazdo a gazdino, primíc od nás tento dar, který byl ostos úrody zemskej, rosy nebeskej, tichého vetríčka a teplého deštíčka. Kelko je tento venci krasov, telko nech se vám urodzí mandelov. A kelko zrnéček, telko meriček. Vím, že vám z úprimnosti na poli, ve stodole, aj ve chlieve, všetkého dohojnosti. Milí kosti a odberačky, milá chaso, já vám všetkým děkujem za to namáhanie, aj za to dnešné pekné vinčovanie. S jevčencom vinčujem, aby vždycky pekné ostali a dobrých mládencov dostali. Mládenci, nech sú šťastní a sa poženia, nech žijú v radosti a bez starosti. Nech vám všetkým Pán Boh požehná. A ja vám všetkým vinčujem, aby sme sa tu na tak rok ve zdraví a v pokoji zazešli. Čiel, tancujce, spievajce, čo duša ráči, hodujce. Dožinkový venec dáme v izbe na obecnému bradze za vesic, aby sme sa s ním mohli celý rok češiť. No a aby ste vedeli, že aj my vás máme rád. Príjmite tento koláč žňový, ktorý je pre vás upečený. A za ten smiat tam je to pol litra a za z tej dobrej našej popolníckej, takže to je pre vás za to namáhanie. Co sa zýval? Milý gazdo, milá gazdino, ja vám tež za všetkých žencov pekne děkujem. A včiel muzikánci, solo pre gazdu a gazdinu. Hop! Na naša gazinka, jaká to je búčo, ona sa prekodí po zemi lahúčo. Vážení přátelé, dovolte, abych i já vás přivítal na dnešních vodech a dožinkách tady ve Starém Hrozenkově. A samozřejmě, protože každým rokem nás doprovází paní Marcelka Vandrová. Dneska máme změnu a já chci tady přivítat redaktorku Českého rozhlasu z Brna, paní Jarku Vykoupilovou. Samozřejmě a předám jí slovo, aby to mohla celé uvádět. A dnes se tak stane, tak samozřejmě já vám přeji příjemný pobyt tady. No a samozřejmě oslavte s náma ty hody a dožínky, jak se patří. Pokud počasí vydrží, tak až do nočních hodin. A předávám slovo. Děkuji. Já moc děkuji za předání slova i za pozvání a v úvodu mi dovolte, abych vás jménem paní Marcely Vandrové, která je bohužel nemocná, nemůže tady být, vás všechny moc srdečně pozdravila. Já vím, že ona byla takovou tradiční moderátorkou po mnoho let, takže mám vám vyřídit osobní pozdravení v této chvíli a dožínkám samozřejmě zdar. V úvodu nám vystoupí vaši místní a ty netřeba představovat, takže já jenom doplním kopaničárek a kopaničár ze Starého Hrozenkova. Manželé Rapantovi jsou legendou, věřím, že mi dají rozhovor oba, že budu moci pozvat mikrofonu Českého rozhlasu Brna co nejdříve. Jinak vám přeji krásnou zábavu, já tady s vámi budu celé odpoledne, jak už říkal pan starosta, věřím, že počasí vydrží, takže pojďme se dobře bavit a pojďme oslavovat. Letošní úroda byla dobrá, je tedy co. Takže děti, vy mladí, vy starší, všichni do tance a já děkuji za pozvání, je mi cti.
naša kartinka jako plakovíčka, ona vyletuje jako lastovíčka. Thank you.
Tak dámy a pánové, teď